Jak se to říká, když je blbá hlava, tak trpí celé tělo, no tak tady byl jaksi ten příklad v minulých dílech, za což se tedy omlouvám a pravděpodobně jste mi už do komentářů poradili, co dál, ovšem já jaksi tohle natáčím ještě v době, kdy jsem nevydala ty díly, takže vaše rady nevyposlechnu, ale přišla jsem na to sama. Já jsem prostě totální idiot a furt zapomínám na to, že máme v inventáři ten zapalovač. Já jak jsem teďka hrála do Friendbow a ještě jiné adventury, ve kterých máte v inventáři sirky, tak jsem si prostě, já si to neumím jakoby teďka spojit, že tím zapalovačem jde taky logicky něco zapalovat. No a asi by bylo nejmoudřejší zapálit ten obsah té vylité lampy tam, že jo. Takže jdem do těch tunelů znova, za sebou zahladíme v úvozovkách stopy, zapálíme tam tu vylitou lahev, nebo lanternu respektive, a tím se zbavíme těch proklatých pavouků a snad se už dostaneme dál. Jako fakt, jako katastrofa, no. Ale tak co se mnou chcete dělat? Jo, tohle z toho. No, hurá. Teď by mi měli dát pokoj, hajzlové. Nebo by jich za mnou nemělo jít tolik. No, snad v pohodě. Jo. A ano, pěkně jsem se vytočila u toho minule, ale jako pořád to není takový ten extrém, jaký bych jako čekala u sebe, no. Nebo čekala, naopak, já se u her většinou vůbec skoro nevstekám, jo. Tohle bylo vyloženě jako výjimečné. Dobrý. A teď honem, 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 honem. Kruci. A je to v prdeli. Já to prostě nestíhám, já na to nemám nervy. Většinou tyhle ty akce provádět. Jo, on nemá ten grumpáč v ruce, do prdele. Ah. Aha, to nejde takhle, no. Hajzlové skurvení malý osminozí. Nestihnu to, ne, já to prostě nestíhám, ani za zlatou bačkoru. Teda ani za zlaté prase, už tady vole motám starou bačkoru a zlaté prase dohromady. Nechcete se nažrat toho debilního masa, co tam zbylo, vy hajzlové jedni. Ušatí, bez uší. Já to nestíhám prostě. Nemáte nějaké tipy pro zpomaleného idiota? Protože tohle prostě ne... No a teď se mi to neprobouralo pro změnu. Idioti, skurvení malí. Kde by šli zabít? Ale já nevím, já na to nemám čas prostě to zabíjet vůbec. Můj problém bude asi i to, že já prostě uhýbám doprava před tou koulí a ne doleva. Ale ne tohle. To si děláš srandu. Takže jako já jsem vzala špatný item. Bo takhle jo, když dám pokračovat, kde se objevím? Jo. Hm, to prostě nejde zahradit. Kašlat na to. Nedá se probourat už někde tady prostě? Asi ne, co? Ale teď aspoň budu mít v ruce ten krumpáč, tak teoreticky by se to mohlo sejvnout celkem dobře. Jak tady se to provalí, že jo?
Děláš si prdel. Šup, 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 šup. No tak, takový kousíček. A on teď nemá v ruce ten krumpač, kretén jeden. Já mám malou citlivost na tu myš, to je ten problém tady taky. A on to teďka nechytá. Dobrý. No ale udeř. Prosím. No dobrý, už jsme zase zdržení, ta nemá cenu tohle. Nálož jsme tam skoro byli. Možná by bylo fajn si dát třeba heal na jedničku nebo tak něco. Nevím, jestli to funguje zrovna takhle. Nechte mě! Jo, když tam tohle na trojku a tohle na čtverku, jestli on to bude používat, já nevím. Nech mě. Jo, vypadá to, že to tak funguje. Do prdele. Tak znova ještě. Prosím. No, hurá. Moje nervy, fakt, tohle je dementní část, totálně dementní. Dobrý, no, ale tak vypadá to, že už jsme v pohodě. Tady je nějaká lékárnička. Zkus to sníst. Jo, to by šlo na ty pejsky použít možná, že to není na jídlo pro mě, aha. Tak to mi nedošlo. Haló? Můžeš to otevřít? No, hurá. With justice now served cold, I hope that we can be good friends. Now reclaim the key and go-go juice. And find a way to the mining monster. Možná to je fakt pošuk. A ještě on mluví v hádankách, jako neříkám, že se mi to nelíbí, ale... Red hovoril o klíči a nějakej životodárný šťave. Fajn, vypadá to, že jsme konečně v bezpečí. Tady rozmlátíme tohleto. Nevím, jestli je to dobrý nápad, ale rozmlátíme to. Šup. Tak, tam potom půjdem. Já se ještě podívám, co tady je. Jo, to je zamknuté, nebo je něco... Doriti blokuje. Máme tu zákaz, je to od 15 vstup. Tak to můžu. Jo, tady jsou dvířka. Prosím, dejte mi save jako normální save, ne? Za tímto krytom musí být vnitřní ventilační systém. Že bychom se motali i v těch, i ve ventilaci, to by nebylo špatné úplně. Tak, máme tu. Jo, mimochodem, teďka je brát můžem, tak to byla chyba té světlice předtím. Máme jich už 10. Není to tak, že bychom měli cap 6 nebo tak něco. Tady nic nevidím. Dobrý. Tak jo. Celý komplex se pomaly rozpadá.
Protože vypadá to, že šachtou zatím nepůjdem. Nevím teda, jestli budem chodit nebo ne, ale... Zas tak by mi to nevadilo. K čemu je tohle? No, lékarničku máme vyžebračenou. Tady se teda asi půjde dál. Ještě mrknem sem. Zas tady jsme teď byli, že? Jo, já jsem kus idiota, no. Ach jo. Nehuby, to je jinačí. Mhm. Tak to pardon, ono to vypadá stejně, tak jsem si myslela, že to je zase jako ještě něco dalšího není. Teda dalšího, že to je to samé. Můžeš to prostě... No. Podle toho, co vravil Red, musím ještě najít kanister s benzínem, ano. Tak, vzali jsme nějaký klíč, já se akorát ještě podívám z téhle strany, už tam nic není, jo. Další světlice, baterky... Další jídelko, tak proto to nejedl, on to dával těm čoklům, nebo respektive jako asi všetci to dávali těm čoklům. Kopa náradě, ale nic, co by se mohlo hodit. No, dobrá, tak jo, tak jdem. Tady to bliká nepříjemně, hlavně aspoň, že tady jde elektřina, aspoň zatím. A masičko dáme tady, ať mají překvapeníčko. Vlež to tam. A jdem dál. Ach jo. Ježiš, to jsme byli tady ve skladu? Ale ne. Víte co, já si to tam, to maso přece jen dám. A mohli bychom ho teoreticky házet potom těm čoklům. Nebo nevím, co s tím budeme dělat. Dobře, máme teda klíč od... Nebo co máme? Co jsme kde vzali? Jo, máme velký klíč od nějakého vozidla. Mhm. Já už si teďka úplně nevybavuju, kde byly nějaké dveře nebo něco, kam by se to dalo vrazit. Každopádně jsme vyšli teď ze skladu. Ještě je tady tohleto nalezisko. Bylo něco v kůlně. V kůlně bylo tam to, co si tam dalo, že jo, udělat, ale mně to nešlo právě. Takže tam zkusíme zaběhnout. Teoreticky by to mohlo jít. Tady radši půjdu pomalu, ať nás nějaký štěkanátek nenapadne. Ne, vypadá to dobře. No, jdem teda hledat něco, kam by se to dalo vrazit. Ještě by to chtělo ten benzín ošklivý. Ve skladě nebyl, ne? Mám takový pocit. No doufám, že tam nebyl. Tady je taky problém ten, že tady nejsou nikdy jakoby sejvy. Tam bude psisko, co nevidět. Honem sem. OK. Ošklivý pejsek. Ne, tohle si strč. Zkusíme jim hodit to maso, jak na to budou reagovat, jo? Mě to totiž zajímá. Jenom čekám, jestli sem půjde ten pejsek, nebo co? Pejsku? Pejsku, vrčíš pěkně, ale půjdeš sem. Já mám strach. Fakt jako, prostě ty hororovky, ty starší, dokázaly ještě navodit ten nepříjemný tísnivý pocit a strach a všechno. Ale co jsem hrála prostě z poslední doby, Layers of Fear a The Park, tak tam jsem se nebála ani jednou. Tam to vždycky jenom prostě jsem se lekla nebo něco. Ale takové to fakt jako... Akorci. Takové to vystrašení, jako totální, to se tam nikdy nekonalo. U Outlastu je to zase třeba o nervy z toho, v tom směru, že vás prostě nahání tam ti šmejdi, že jo, všechno.
Ale v tom parku a v tom Layers of Fear, protože víte, že vám vlastně nic není v patách, ale jedná se jen o takový cutscénkoidní horor, tak tam prostě se nestane, že byste se začali u toho tak hrozně stresovat nebo cokoliv. Ale viděla jsem lidi, kteří se fakt jako báli u toho. A docela jsem se jako divila, no. No, zatím se motáme furt na těch stejných místech. A hádám se, teď posuneme někam. Možná. Brý, tady nám vždycky nechávají ten prostor, aby jsme to mohli přejít a všechno. Já se ještě chci podívat sem jednou. Jo, to jsou ty tunely tady. Jasně, už vím. Já nevím, jak jsme tady na tom s těma čoklama. Krucinál. Kroci, ty textury. Jsme nějak uprostřed, ne? To asi není úplně dobrý nápad tady se strašit. Se strašit, ano. Tam je hajzl. Psíčok. Mám takový dojem, že oni sem přijdou hajzlové. Já se nechystám... Ne, ani jedno z toho. Maso. Nejde sem? Přestala ta hudba. Hele, tam jsou nějaké dveře divné. Prdele práce. Aha. Nejsem tady, nejsem vůbec nikde. Ježišmarja, já jsem z nich tak na nervy vždycky. A s tadyma jsem přišla, že jo? Je to tak? Nech toho, schovej to, přestaň. Pane bože. Já chci jenom zjistit, jestli takhle se jakoby dostanu zpátky. Jo, jo, jo. A vlastně já to můžu přebíhat i tudyma, což mi ale moc jako nepomůže. Dobrý. Mě zajímal ten benzín, kde ho najdem. Neříkej mi, že ještě někde tady by mohl být. To snad ne. Běž ty hovátko. Vím, že ještě jsem neskoušela tady tenhle ten. Ne, tak ani tady. Je celé v prčicích tohle. Ještě v tomhle kontejneru by to teoreticky mohlo být. No, aha, tak ne. Ale nemyslím si, že by to dávali zrovna sem. Ne. Už jsme se přesvědčili, že všechny ty kontejnery jsou víceméně prázdné, takže... Fajn, myslím, že jsme našli můj další problém. Jsme ve skladu a... Co je mým dalším problémem je tohle. Já totiž zapomínám rozbít ty dveře. Prostě nemyslím na to, že to jde.
A pak to takhle dopadá. No tak rozmaděje. Ne, tak krumpáčem. Jo, mhm. Blbost. Hrozná blbost. Teď myslím mojí blbost. Říkej mi, že tady jsou taky psiska. Ne, dobrý. Aha. Tady budeme ovládat jeřáb, to vypadá. Nevidím důvod, proč on by nemohl fungovat. No to je fajn, ale... Jo, tam je safe. Ale řekni mi, proč bychom to dělali. Myslím, že tým věcem můžem víc důvěrovat. Ještě stále jsem nažive. Ale ak mají mať nějaký účel, čo se v nich může skrývat? No ty to chlapče nevíš. Ale můžeš s nima saveovat hru, víš? Ale ty vlastně nehraješ hru. Co to je kniha? Mytologia Invitou. Kresťanské volání. Vydání 1903. Za posledních 100 rokov byli naši ľudia svedkami mnohých náboženských zjavení. Kresťanstvo jako také se postupně rozšířilo aj do odlahlých arktických končín, kde kalaliti a všeobecně inviti viděli v našich zvyklostech chyby. Zvyklostiach. Cílem mojej práce je odhalit hlboké koreny našej věry a zjistit, ako je možné, že v nás ostává aj napriek současným objavům. Tato esej je prvá, kterou píšem v slovenčině místo nášho rodného Kala a lele kvuku muku. Anirnit. OK. Nie je náhoda, že slovo animak kv animak sa ponáša na slovanské slovo aniel. Aha. Anirnit je invitským ekvivalentom duše neumírajúcej bytosti, která po smrti svojho pozemského těla unikne do planetárneho priestoru. Samotná myšlienka má pôvod v tradičnom kresťanstve, ale treba podotknúť, že predchádzajúce tvrdenie je v určitom zmysle rúháním, keďže dušu má všetko živé, nezáležiac na tom, či je to človek alebo zviera. Držať sa tejto myšlienky by znamenalo, že zabiť zviera pre potravu je to isté ako zavraždiť človeka. A také niečo by u civilizovaných invitov jednoducho neobstálo. Hm? Turngate. A jo, to jsme slyšeli někde. Legendy. Jo, toto je ten duch, že? Jak se říkalo, že ten Turngate je někde tady v tom Grónsku. Tak už asi teďka zjistíme, co to je. Turngate legendy vravia o duších bez těla jsou zlomyselnou povahou. Aha. No, to jsme fakt přišli na super místo. Stoja za poruchami nástrojů, neúspěšnými lovmi a z času na čas aj pocitom slabosti alebo nešťastím. Aha. Turngakv. Nemá ucelený původ, tak jako legenda, tak ani samotná bytost, z čeho vyplývají opodstatněné obavy. Uznáváme snáď v naší křesťanské věre posadnuté a zlé duše? Já jako autor vidím původ Turngata v křesťanskom diablovi. Mhm. Lebo jako vraví naše dobrotivá a obetavá moravská církev, Moravu do toho nezatahujte, která v minulosti velakrát pomohla našim hladujícím lidem. Každý den čelíme nástrahám ďáblových sluhov, kterým se dokáže vyvarovat len dobrý kresťan, který žije s pokorou a s božnosťou vo svojom srdci. Pak je to nějaký Angakvit. Po tomto zhrnutí by mal být význam ochranného Angakuka, šamana kmeňou jasný. Takýto ľudia jsou propojeni s Turngaintovými démony. Pracují po ich boku a společně se snaží ovládnout kalalických lidí. U lidí vychovaných podle našich kresťanských tradicí nie je na takéto povery miesto. Akýkoliv protestantský kňaz zvládne všetko, čo Angakvit a k tomu aj mnoho dalšího. Boh. Poslednou výzvou pri takejto práci je zistiť podstatu kresťanského boha a položiť si otázku, prečo nebolo v inovickej viere toľké roky prítomný. Donedávna prikladal intvický ľud Anirnitovi takmer božské postavenie a Turngata bral ako stelesnenie diabla, čo však nie je úplne správne. Niet sa čomu čudovať, takáto viera bola všeobecne podporována, keďže v živote invitov chýbalo niečo, čo by ich viedlo a tvorilo odpovede. Tým niečím je nepochybne Boh.
Verím, že mé poznatky aspoň trochu informují ateistickou menšinu invické kultury, jak vás myšlienky oslovily proste pána Ježíša Krista o vykúpení vašich duší. Petr Henry Natur. Tak jo, no, tak tady nám už asi opravdu nepomůže nic jiného, než jenom náboženství. Tady máme páky k tomu jeřábu. Stávám se jedním z mnohých návštěvníků. Zvláštné je, že ich všetkých spoznávám. Ty vole, ty drogy, to je svinstvo, viď? Rozhodná skrinka, no to já vím.